Takže kniha Stan u liščí díry, kterou napsal Jindřich Spáčil, a obálku a kresby dovnitř doplnil Jiří Krejčí, vyšla v roce 1940 a byla vlastně první knížkou tohoto typu, se kterou jsem se kdy setkal už v dětství. Je to vlastně dědictví po mým tátovi, který mi jako malýmu klukovi čet, a je to vypravováním, že vystupuje chytrá liška a tři kamarádi z lesního tábora. Je to Ondra 13 let, František 12 let a Cyrilek 11 let. Setkáváme se s touto trojicí v okamžiku, kdy přemlouvají rodiče, aby mohli jet na prázdniny pod stan. Tatínkové jsou pro, ale maminky jsou stále proti. Bojí se o své chlapce, aby se jim v lese něco nestalo. Nakonec ale všichni souhlasí a dostali vlastně svolení do toho lesa jet. Takže do kůlny začali nosit potřeby, které měly sepsány, a zásoby na cestu. Do ráno je vidíme, jak po silnici překonávají několik vesnic. Část své cesty jeli i na voze. Nakonec se dostali až do hájovny, kde hajný sobáníka byl takový samorost, ale Ondra měl pro něho dopis od svého otce. Sobáňka a Ondrův otec totiž spolu prožili válku, první světovou, a byli velcí přátelé, a tak je nakonec hajný dovedl na krásné místo v lese a dovolil jim tam tábořit, i když normálně to dovoleno nebylo. Hoši se nejprve rozhlédli po okolí a potom začali stavět svůj tábor. Nalezli zde také velkou díru, o které si mysleli, že to je nějaká nora. Teď se trochu oddálíme z tábora a podíváme se na rok vzdálenou historii. To byla liška Minda chycená a dostala se do klece u hostince, u zájezdního hostince, jako atrakce pro hosty a děti, který ten hostinec navštěvovali. Stala se přítulnou, ale v kleci se jí přece jenom nelíbilo natolik, aby z ní nakonec neutekla. Stala se divokou a páchala v okolí velké škody na zvěři, dokonce si troufala i na malé srnečky a koloušky. Nakonec se nastěhovala do nory k jezevcovi, což tak bývá, protože jezevec lišku do své nory pustí a pak ji sdílejí společně. A ta nora byla právě ona díra, kterou hoši objevili u svého vybudovaného tábora. Ti mezi tím začali na postaveném ohništi vařit večeři a liška je potají z nory sledovala. První noc pod stanem bylo hochům tak nějak všelijak, báli se, vlastně spali poprvé v životě někde mimo stěny. Nakonec však usnuli, ale v noci je probudila Minda. To ještě nevěděli, že to je Minda, domnívali se, že jde o lupiče, která jim u stanu, kde měli zavěšený kus slaniny nahoře, tento kus ukradla a zavadila přitom o stan a sklouzla se po jeho plachtě, takže hoši dostali strach. Ráno jim ale hajný pověděl o Mindine historii a od nich se zase dozvěděl, že asi bydlí v blízké noře s jezevcem. Šel se tam tedy podívat a našel tam stopy lišky. Další den se rozhodli, že jim Ondra udělá k obědu třešňové knedlíky. Nakonec jich ale stále přisypávali mouku a přilejvali vodu, protože těsto se jim nelíbilo, tak nakonec jich bylo tolik, že jim zbyla i k večeři, a také starý jezevec dostal do doupěte několik těch sladkých koulí, na kterých si hodně pochutnal. Minda byla zase na lovu u hájovny a tentokrát ukořistila tučného krocana. Když si byli hoši pro mléko, hajný jim to pověděl a postěžoval si na tu krvežíznivou bestii, která řádí v jeho rajonu, a už se ho něco natrápila. Další noc z nory vylezl jezevec a vypil hochům zbytek mléka z konvice, ale byl Ondrou zaplašen, Ondra po něm hodil brambor a jezevec utekl. Ráno přišel do tábora hajný a povyprávěl hochům historii o místních zbojnicích a také jim pak ukázal skálu, kde je jeskyně, a v ní, že se zbojníci prý schovávali a měli tam svůj lup. Hoši se tam vypravili a cestou se jim podařilo nalézt i několik hříbků, a tak byla večer houbová polévka. Minda potom hochům ještě v noci ukradla ze stanu z batohu salám, ale to byl její poslední zločin. Po ranní koupeli přišel do tábora hajný a protože se změnil vítr, změnil se směr větru, tak se večer vydali všichni na čekanou. Po setmění nejdříve z nory vylezl jezevec, ale ten, protože byl v té době již chráněný, tak po něm hajný nestřílel. A poté se vydala Minda na další lup, ale puška ukončila její pozemskou pouť. Byli jim nakonec všem líto a hajný řekl, že to, že loupila v lese, se dá ještě, jak by se dalo říct, prominout, ale to, že se beztrestně vloupávala do kurníků a kradla tam lidem domácí zvířata, už bylo moc i na něj.
Hoši dostali slíbenou odměnu v podobě uloupeného jídla, které jim Minda předtím ukradla. Byli pochváleni od hajného a od vlastně správce polesí a prázdniny pokračovaly v poklidu dál. Dá se říct, že to je konec knížky. Dokonce ještě tam byla jedna taková příhoda, že vlastně po zastřelení té Mindy hajný v noci měl sebou rum, zůstal s klukama v táboře, trošku si přihnul a opravdu mu té lišky, která se ho sice něco natrápila, ale zároveň to byla zkušená a chytrá liška, což on oceňoval, tak dokonce si k ní lehl v noci na zem a v podstatě u ní prospal celou noc, než potom ji odnesli společně z lesa pryč. No, chlapci se vrátili z tábora domů, ale o tom knížka už nevypráví, protože tak nějak knížka chce být zakončena ve stylu toho prázdninového dobrodružství a toho, že vlastně chlapci ten les si zamilovali a zůstali mu věrni asi až do smrti.